Jednoho z pěti nejvýznamnějších světových výrobců zapalovacích svíček a senzorů firmu Brisk Tábor navštívil 6. června ministr průmyslu a obchodu Jan Mládek. Tradice výroby zapalovacích svíček v Táboře se datuje už od roku 1935. Tehdy ve městě existovaly dokonce dvě firmy, Brita a konkurenční společnost Cíl. Jejich pokračovatelka, společnost Brisk, je dnes jediným výrobcem zapalovacích svíček a senzorů pro automobilový průmysl v České republice a řadí se mezi přední producenty v Evropě. Vedle výroby zapalovacích svíček a snímačů pro světové automobilky v čele s koncernem Volkswagen jsou jejími partnery i přední výrobci zahradní a další techniky. Předseda představenstva společnosti Mojmír Čapka připomněl, že do privatizace v 90. letech se tu vyrábělo ročně asi 9 milionů svíček a tehdejší podnik Jiskra prakticky neexportoval. Cestou technologických inovací a významných investic do vlastního vývoje se Brisk Tábor dostal mezi světovou špičku a dnes je schopen vyrobit až 60 milionů zapalovacích svíček ročně a zhruba 5,5 milionů snímačů. Exportuje do 70 zemí světa, včetně Spojených států, Ruska i Austrálie. Snímači z Tábora jsou osazeny motory nejen Škodovek a Volkswagenu, ale například i Bentleyů a dalších luxusních značek. Ministr Jan Mládek ocenil inovativnost a důraz na technologický vývoj, kterým společnost prošla. Právě vlastní vývoj a inovace dodávají této firmě vysokou přidanou hodnotu a konkurenceschopnost. Společnost Brisk je držitelem řady světových patentů a její prémiová řada svíček Premium Evo pro motoristický sport i běžné užití patří jednoznačně ke světové špičce.